Opět po roce se v Královéhradeckém Aldisu uskuteční veletrh cestovního ruchu Infotur a cykloturistika. Návštěvníci všech generací budou mít možnost seznámit se s nabídkou cestovních kanceláří, destinačních společností, také lázní hotelů, sportovních areálů a podobně. Veletrh se koná 13. a 14. března 2015. Výstava s názvem Hradec králové očima dětí je k vidění v dětském ateliéru Muzea východních Čech. Výtvarné práce jsou dílem žáku třetí třídy školní družiny Královéhradecké základní školy Pouchov. Výstavu můžete zhlédnout až do konce měsíce března. I v měsíci březnu můžete vyrazit do Klicperova divadla. Hraje se tady několik divadelních představení. Zavítat můžete například na inscenaci Medvědi, která měla premiéru v minulém měsíci a je příběhem známého folkarského dua. Pokud jste milovníci volejbalu, tak si rozhodně nenechte ujít 13. až 15. března finále Českého poháru žáků ve volejbale, které se uskuteční v hale TJ Slávia.